A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Andrea Sestini Hlaváčková. Andrea, dobrý večer. U nás dobrý byla večer. Asi před pár lety teda, před hodně lety, to jste byla ale teprve jenom tenistka. Dneska už skoro nejste tenistka, i když jste tenistka. No, už bývala. Ale teď vysloužila. Nebo dosluhující? Vysloužila. No, ale mezi tím jste nabrala pár Grand Slamů ve čtyřhře, že jo? Vy jste vlastně no. Špičková čtyřhrová tenistka světa. Jo, já jsem takový týmový hráč. Týmový hráč. Ale teď se postupně stáváte, jsem koukal, sportovní moderátorkou, že jo? No, snažím se o to. Já kdykoliv jsem se podíval na webu, jak tam jste byla, něco jste tam komentovala. No, komentuju, moderuju, snažím se o to, no. Jo. Jako tady je pořád plno, tak... No, ale jde vám to dobře. Zkusím do toho sportu. Jde vám to, teď jste tančila, že jo? Teď jsem dokonce přidala ještě jeden sport. No. Na pár měsíců. Potom prý jste to užila, jo? Já jsem si to hrozně přála, no. Byl to můj sen, ale věděla jsem, že teda při tenise to určitě nepůjde. Pak jsem věděla, že úplně jako rodinu bych tomu taky neobětovala, že bych jako kvůli tomu třeba neměla mimino. Takže jako jsem jako kvůli čekala. Tanci, jak byste neměla no jako mimino. Kvůli tomu Stardance, kvůli tomu projektu, že bych jako to odsunula. Jako vy byste no. tančila v tom období, byste nemohla mít mimino jako? No, no jako třeba jako s půlročním by to úplně nešlo. Jo, tak kdybyste měla miminko. No to ne, já myslel, že jako to... Tak teď to tak jako přišlo ve správný čas, tak jsem byla dost nadšená, musím říct. Jo? A bavilo vás to? Dost. Jo? No. Prosím vás, vy teda máte malou holčičku, že jo? No, dvouletou. Dvouletou holčičku. No ale tak manžel je Ital, že jo? A tak jste tak cestovali, až jste se rozhodli, že budete tady, nebo kde žijete nejvíc? My jsme to zkusili vlastně všemožně, od Ameriky po Londýn a zakotvili jsme v Praze. Ono je tady trošku, jako bych řekla, nejlíp. Lidněji. Takhle, minimálně pro mě, že jo? Jo, no tak pro vás rozhodně. No a co tomu říká pan manžel, on je to, ne? Pan manžel možná někdy, mu to úplně není, ale on říká takový anglický přísloví happy wife, happy life. Jo, ano, to mu rozumím výborně. On se tím dozví. Life, ale tak občas musíte do Itálie na chvíli, ne? No, teď jsme tam byli, jsme se včera vrátili, předevčírem. A v Itálii je to krásný, ne? No, akorát tam bylo zrovna teda pěkně hnusně. Jako počasí? Dost. No a jsou nějaké věci, které jako italský manžel vyžaduje? Jako třeba musíte umět špagety nebo něco takového? Tak jako nesmím mu rozvařit špagety. No to jsem já zažil. To ne. Já to zažil v italské rodině. No. A nebo byli tvrdí, dal to do pusy a řekl duro. Jo, jo. No a ona úplně z popel na těla z toho. To ne, to ne. U nás se jako musí být tak nějak al dente teda, tak no. akorát. Ale rozvařený rozhodně ne, spíš teda to duro. No a stalo se vám, že byli trošku jako... No, no. Já úplně nevím, ona se na to bude asi dívá moje máma, ale jí se to občas stane. Mamince? A ona to neví, ne? No, doteď to nevěděla. Nevěděla, tatě, to venku. Maminko vždycky to pak vyhodí, no, ale tak to je jedno. Ona to malá. Jo. No ne, a to je zajímavý, oni jsou na to ohromně citliví, že jo? No, zrovna na ty špagety, jo. Špagety a... A třeba na kečup, ten nesnáší. No ne, ale tak oni mají řadu takových zvyků, na kterých hodně lpí, ale oni jsou někdy docela příjemný, nebo týkají se jídla, že jo, a tak jo, dále. Tak oni mají hrozně pohodový život, Italové. Jak jste na to přišla? Že, tak jsem s ním 13 let. A to může být jenom ten váš? Ne. Oni jsou všichni takový jako v klidu. Oni jako zítra a nemusíme to vůbec plánovat. Vůbec to slovo plán nesnáší. No to chápu trošku, no. Tak, a zatím vy jste ale opak, že jo? To právě. A s tím se teda vztahuje i, že jsem vám dneska přinesla dáreček, protože já jsem velký plánovač. Já vím, a vy jste napsala ten... Já jsem udělala diář na příští rok. Tak jsem říkala, že byste to mohl využít. My už jsme to tady probírali, když jste tu byla poprvé, já tam mám podezření na onemocnění. A... Tak tím jsem to úplně jako spečetila, musím říct. Ne, ale ono, já jsem o tom čet, ale mají to starší ženy, než jste víc, že oni pak už jsou tak pořádní, že už nemůžou ani žít. No. A ty muži vedle nich jsou úplně jako lovná zvěř, protože ona ho pořád pozoruje, jestli někde neudělá nepořádek. A ten muž to ví a je z toho nervózní a bojí se udělat nepořádek, ale stejně ho občas udělá. No. No a tak vy jste vydala diář. No.
A čím je to váš, ten diář? No, protože právě já jsem takový trošičku obsesní jako organizátor, že si píšu vlastně skoro všechno, co mě napadne na papír. A takhle, vy tady máte, koukám, protože normální diář je čistý, ale vy tady máte třeba akční plán 2022. No. Jak mých nových cílů dosáhnu. No, tak to si tam napíšete. Hlavně si nejdřív musíte určit, jaký ty cíle budou. To není pravda. Jak mých nových cílů dosáhnu? To sám nevím. Ale právě, že na té první stránce si napíšete nejdřív, co se vám loni povedlo. Jakože letos teda. Já budu tady hodinu vzpomínat. To by bylo vlastně rychle. Náhodou. To je hezký se pochválit, ne? Já jsem furt chválený, já jsem to si teď. No tak, ale... tak lidi, co si ten diář pořídí, se prostě musí pochválit a pak si napsat, že počkejte, ne, tak já to beru, tak já ho mám teď, ho vidím poprvé, takže já jsem novoroční předsevzetí, to zásadně nedělám. Protože když si uděláte, co se smějete, no, když si udělám předsevzetí, tak budu deprimovaný celý rok s těch předsevzetí. Mě strašně znervozňuje, jak jste si to vyškrt. No, vyškrt. Jako, tak leda byla, já takovýhle věc nedělám. No. A teď jdeme dál. Co chci změnit, čemu se chci víc věnovat, co omezit, na co se těším. No, to je na dizertačku, jako. Co chci změnit, čemu se věnovat, co omezit, a to mám psát do těch řádečků. Ale to nemá, jako první má být, čemu se chci věnovat, pak ne, je omezit. Ne, to je si tam prostě, to je jenom jakoby takový nástroj. Nic, no, jo. A nejdůležitější cíle pro rok 2023. Tak to napíšu přes všechny takhle zdraví. Tak. No. A s tím souhlasím. No vidíte, a akční plán, tam si musíte to napsat, jak nevím. Toho zdraví dosáhnete. No to sám nevím, to počkej. Tak. Vy to úplně zničil. Ale... Tak, tady jste přinesla dárek, já to poctivě užívám, ale dítě nepíše si tam přání, nemá přání. No, moje fyzická aktivita letos nic, ale... No, teď jdeme dál, úkoly a cíle, no to nesnáším. Já se obávám, že on asi není pro vás. Proč by nebyl pro mě? Jako, že bych si tady úkoly a cíle... Teďko ono jich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To mám na celý život a ještě zbyde, hele. A to je jenom leden, tohle. To je jenom leden. Yeah. No tak. Je, tak děkuju moc, to je krásný, určitě to hodně užiju. A... Třeba to můžete vygumovat, ty čáry, a někomu to dát. Proč? No, tak mě to líto. Já to každý den vezmu a rozesměju se nad tím. A zdechnu, tady mám od Andrejky, no. Ta bláznivá Andrejka se tam píše tohle a tohle, já si to... No ne, ale o to je to zajímavější, protože třeba u italského partnera bych se obával, že právě bude takový rozvolněnější, malinko takový muzický trošku až... oni jsou skutečně pro sladký život, že jo? Takže to může být, ale možná ho to na vás naopak fascinuje, ne? Že... No, jako, myslím si, že většina těchto věcí ho dost fascinuje. Jo. To, jak jste říkal, to v té domácnosti, jak to sleduju, tak to myslím, že ho někdy tak fascinuje, až se musí zavřít do svého pokoje a chvilku mě nevidí. Aha. A co je pro vás úplná jako fobie nepořádku? Jako, když myslím to... Třeba teď se mi to stalo, předevčírem, a byla jsem úplně vyřízená, protože jsem vyprala kapesník. To vyprala kapesník? No a to zná každá ženská, když vypere kapesník, tak jsou všude ty bílé kousíčky. A vyndáte tu pračku a všude lítají ty bílé kousíčky. To je něco příšerného, to jsem byla vzteklá. Manžel říkal, že jsem nějaká nervózní. A jak on to pozná, že přijde domů a vy tam látíte s věcma? Nebo... Já jsem jako dost mlátila všim. Jo. Tím sušákem, těma věcma, pak tím košem na prádlo, pak to pračku jsem zabouchla. Byla jsem fakt dost rozčílená. Jsem to tam totiž nechala já, ten kapesník. Ale já vám řeknu, a vy máte tohle, já vám řeknu, co mě se stalo před dvěma dny. Já měl takový vysoký boty, s kterýma jsem dělal něco, ale kde byly pliny, to už jsem zapomněl. A nedávno, teda předevčírem, jsem si je vzal a ty boty, ty ponožky natáhly ty piliny z těch bot a všude po zemi jsem nechával piliny, tak jsem si řekl, že to není možné, jak jsem ty boty dal pryč, vzal jsem si jiný boty a donesem ty piliny do těch dalších bot. Takže já mám troje boty teď s pilinama.
No hlavně máte doma ty piliny, ne? Mám je doma. No, to je strašný. Ale já jsem teďko sám, protože máme karanténu. Já se nedivím, když máte ty piliny doma. Krutej pořádníček, hele. Se neděje, máte piliny. No já to zametu, vyluxuju a je to, že? A vy si uklízíte určitě sama, ne? Nebo máte paní na uklid? Mám paní na uklid. Máte, jo. A předtím si uklidíte, než přijde, ne? Trošku. Jsou tyhle, co uklízejí, než někdo přijde, aby to nevypadalo, že jsou bordeláři. Tak... Ne, to ne, já tam jenom porovnám. Jo, porovnáte. No. A tak v tom tenise to k něčemu bylo dobrý, ten pořádek? Ne, nemyslím si, že by mi to k něčemu... Nemělo to tam, nebo že jste řádně trénovala? Jo, tak to já jsem taková zodpovědná, no. Jo, řádně trénovala, cvičila. To jo, ta příprava se nezanedbává. Já, a vy jste měla sami jedničky, ne? Taky. Tak už je to jasný. Všechno. Paní šprtka. Od začátku, jo. No. Tak to vy jste jedna z mála úspěšných šprtek. Oni šprtky nebejvají úspěšný, protože oni se fotí šprtat a nikdo na to pak není zvědavej už. No, já jsem to došprtala až tak daleko, že jsem to vlastně přešprtala. Jste udělala kariéru velkou. No. Na šprtku teda gigantickou. Prosím vás, a vy jste měla tu vaši partnerku, jste měla tu Číňanku, co teď se ztratila, že jo? No, To byla vaše výborná partnerka, že jo? Jo, jo, chvilku jsme spolu hráli, no, nějaký půl rok. No, a výborně vám to šlo, že jo? Výborně, byli jsme první na světě v tu dobu. To vám to šlo opravdu pěkně. No, ona byla hodně, ona je hodně šikovná. No tak to je hrozný, tak musíme doufat, že se objeví, ne? Doufám v to, doufám. No a tomu se nechcete věnovat tenisu v Česku, že byste tady učila dětičky nebo tak? Zatím tím směrem netíhnu, no. Vy máte pořád v Českém rozhlase, že jo? No. Pak moderujete různě takhle? Snažím se, ale moc toho ještě nebylo teda. Ale vás to baví a myslím, že vám to jde dobře. Děkuju, tyjo, toho si vážím od vás. Ono jste taková mluvná. To říká hodně lidí. Veselá. Veselá. A kdybyste přestala s tím blbým pořádkem, no tak... Tak budu i sympatická. Ne, sympatická jste, ale je to škoda si ničit takhle život. Co to tady je? No ono to bylo ještě k tomu, já jsem radši nekomentovala, že vám to spadlo. To je takový dáreček, ještě k tomu. To jsou gumy na gumování té tušky. Jak jste si to tam vyškrtal? Jo, takhle, že si a to je hezký, to je tenisový kurt. Jo, to je takový kurtík. No, balonek a že si podpis. Můžu vygumovat, co jsem udělal špatně. Tak a vy ho celý musíte teďka vygumovat, jste ho celý zaškrtal. To vůbec ne. To je jeden z mála, co si nechám. A každý den ráno řeknu, a teď dostaneš a Andrejko nakládačku. Andrea Sestiny Hlaváčková.